Nazdár, je tady čas na čaj, nemůžu se napít, protože tam nic není. Dnešní čas na čaj je 18.15 a na našem Patreonu přibylo jméno, Jan Dostal, děkuju za podporu. Pokud i vy chcete mít jméno na Patreonu a že jich tady není málo, teda jako, tohle to je celý jedno jméno, protože můj kamarád je praštěný. Pokud i vy chcete mít jméno na tadyhletom super Patreon hrnku, tak není nic jednoduššího, než jít na Patreon a dát mi tam 20 korun. A stačí, když to dáte třeba jenom jednou. Nebo si můžete nechat nakreslit obrázek. Jste viděli obrázky, tak moje kreslení příšerný na tom kanále, tak to tam taky nabízíme. A mám nějaký další nápady, ale ještě nechci úplně praktikovat. Uvidíme. Každopádně, tohle je teda splněný. Hrniček je podepsaný. A Honza, můžeme říkat Honza, se mě ptal ve zprávě, kterou mi psal zpátky, jestli teda neudělám nějaký srázek. A já o tom hrozně furt přemýšlím, určitě by bylo samozřejmě nejlepší jít někam do čajovny, že jo. Nebo minimálně na bubble tea, ale já si myslím, že jakoby bubble tea nemají žádnou pořádnou, že by tam není žádný posezení. Dobrý, kdyby se to dalo organizovat. Takže, já si schválně tady odevřu prohlížeč. Kouknu se do kalendáře, tak jako bych přibližně tušil, jak moc mám čas. A září totálně nemáte šanci. Já se v září úplně, to bude praštěný totálně moje září. Ale po Four Fans bych měl mít docela čas. A určitě bych nebyl proti něco takového udělat. Takže dejme tomu, že si můžeme zkusit slíbit, že někdy v říjnu bychom udělali nějaký čajování. Ne. Dva úkoly dostanete, jo, teďka. Za prvý, bude to v Praze. Omlouvám se všem, co nejsou z Prahy, ale bude to v Praze. Je možný, že uděláme, že třeba druhý, můžeme to střídat, já jsem často v Brně, že třeba nějaký sraz bude v Brně. Jo, pochybuju, že někde jinde já se jako pravidelně nikam jinam nejezdím. A ještě možná do Hradce bych asi dojel, to je taky docela jednoduchý. Každopádně, máte dva úkoly teďka. A začínáme Prahou, jo? Takže vy, co jste z Prahy a přišli byste na nějaký starost, úplně stačí, když tam prostě přijdou tři lidi, mě to je jedno. Naopak, čím méně, tím líp, jo? Když může Martin Rota chodit s lidma do kina, do herny, tak já můžu s lidma chodit do čajky. Takže, váš úkol. Za prvý, vyberte kam. Já znám pár čajoven, ale nechci, nevím, nechci na vás jako tlačit nějaké své výběry. Navíc já už jsem tak dlouho nikde nebyl. A určitě rád objevím nějaký nový zajímavý místo. Pokud tam budou mít něco sladkého, ideálně sladký kuskus, nebo nějaký marlinky, takovéhle věci, tak jako o to budu radši. Jo. A nemusí to být nějak čajově náročný, rozhodně ne pro mě. Já nejsem žádný gurmán, já se prostě vždycky dám něco ovocného akorát. Takže nechávám na vás. Takže pište čajovnu nějakou v Praze, kam bychom mohli jít. Počítejte s tím, že se tam musí dát rezervovat nějaký salon. A za druhý, jak by se to mohli pojmenovat? Nějak vtipně. Jo, protože čas na čaj live, to je trapný. To znamená spoustu různých věcí. A čajování je zase takový, no nevím. Jo, takže chci místo a i od vás, co třeba nevíte, nemůžete místo, když jste z Prahy, tak vymyslete nějaký vtipný název, co bychom mohli udělat. A jestli se to povede, tak to klidně můžu udělat pravidelně, třeba jednou do měsíce nebo tak. Já se tomu určitě nebráním, já mám stejně hodně času, pokud zrovna nemám málo času, takže určitě nejsem proti. Se napiju ze svýho kadrou hrnku. Protože z paternou hrničku se pít nedá, protože on se pak ušpiní. Ale to jsou všechno jenom fixy. Protože ty super fixy na porcelán jsem furt nepoužil. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, já jsem se teďka díval, jo, bude prostě, hele, změníme formát, jo. Já jsem teďka viděl prostě a tyho pokec, což je prostě pondělní kecání, úžasný originální název. A viděl jsem, jak mu tam všichni potom psali, jak je to úžasný, skvělý a originální, prostě, jak tady takovýchhle videí je málo, jo, kde jenom jako lidi kecají o tom, co dělají běžně a vlastně povídej si s fanouškama, reagují na ně. Prostě já si myslím, že to tady chybí na té scéně, že to tady jako nikdo nedělá zatím. A tak jsem se rozhodl, že prostě čas na čaj
přejmenujeme v podobném stylu. A teďka, jo, a bude vycházet každý den, teda kromě pondělí, protože to už má zabraný aty. Jo, a bude to teda úkec, střekec, čtvrkec, pákec, sokec a nekec. Jo, to je prostě... Já jsem psal, ukázal 7, přitom to je 6, protože pondělí má zabraný aty. Jo, takže 6 videí týdně, ve kterých prostě budeme stříhat a řešit, co jste mi pod minulý video napsali, o čem bych se měl, zabývat a proč nejedu na 4Fans, protože si tam organizátoři prostě kupují drahý auta, tak ne. Dobře. Ne, já to neudržím. Ne, ježišmarja. A ten Atio pořád je super. Já jsem zase po dlouhé době něco od něho dokoukal. Což já nemám problém s jeho tvorbou, ale prostě... nevím, já si... Stejně jako jsme se teďka shodli s Martinem o tom u Filmlar na oslavě, že prostě sledujeme zahraničí spíš. A já třeba nechám, proč Ati sleduje tohle. On toho spí, takže to je v pořádku. A... Takže já si jako občas kouknu vždycky od kluku na něco, jsem tam. A tohle to se mi líbilo, měl to dobře vymyšlený. Bylo to takový hezký od srdce a takhle, takže tomu určitě fandím. Ale jestli tam začne pít čaj, tak prostě žaloba letí okamžitě. Moji právníci se na ní vrhnou a sejmou ho. Jo. Úplně stačí, že jsem teďka si procházel seznam hostů na 4Fans a zjistil jsem, že spousta lidí taky dělá pořád něco s čajem, kde o něčem mluví. Takže... Já myslím, že ten copyright jakoby tady měl začít nějak fungovat, jo. A vlastně já, možná bych to mohl udělat jako Jirka Král prostě a poslat svoji armádu fanoušků proti někomu. Mimochodem to včerejší video, já jsem čekal, že jaká ta reakce bude a samozřejmě to se úplně nejvíc komentářů vždycky. A podstatu sama je nejvíc komentářů k tomu. Prosím vás, tyhle ty aféry kolem těch akcí, já o tom udělám rant, já vám slibu, že udělám, zkusím si na to najít čas. Ale jsou tu každý rok prostě. Loni to byl prostě Assassin, udělal tohleto video a zase prostě ta reakce byla úplně totožná. A pak tam stejně všichni jedou. Já nevím, proč to pořád řešíte. Prostě, že tam nechcete, tak tam nejeďte. Ale to jsme řešili včera, stačilo, jo? A mimochodem, někdo se na to ptal v komentářích, Jirka Král, co vím, tak vlastní společnost Gameboost, kterou založil s tím člověkem, co vlastní Majáles, a zastupují hroznou spoustu youtuberů. A pokud to chápu správně, tak to jsou ty stejní youtuberi, co nejdou na 4Fans. Takže to bylo to, co jsem říkal o tom konkurenčním boji. Jo? Nevím, jestli je to pravda, nevím, co tam mají s čím, jenom vám to říkám jako fakt, že tato věc existuje. A jo, a potom se k tomu vyjadřoval Fiola, ještě zase měl svůj nějaký dlouhý blog a mě na tom jediný zaujalo to, že Fiola psal, jak je tam strašně špatná komunikace. A jestli jste někdy zkoušeli komunikovat s Fiolou, tak Fiola vždycky mu něco napíšete a on než vám odepíše, to je prostě půl roku. Jo, takže zrovna od něho mi to sedí. Ale jinak zase. Jo, já jsem říkal, že se k tomu nebudu moc vyjadřovat, protože prostě to je, já nevím, nějaká profesní etika, já nebudu mluvit o věcech, ve kterých jsem zaměstnaný. To se nedělá. A tak. Co jiného se děje? Já jsem tak někdo zapnul, tak na vás jako koukám, říkám si, co se děje. Viděl jsem dneska spoustu věcí na Twitteru, já strašně moc teďka sedím na Twitteru. Jo. A pak ještě jedna věc jsem si vzpomněl, co vám chci ukázat. Ale podívejte se, doporučuju, na Ludum Dare stránky. Já jsem si tady odevřel, protože jsem si tady prohlížeš a teďka něco hledám. A podívejte se na Ludum Dare, já se podívám, jak se jmenuje... Je to prostě ludumdare.com, ludumdare.com. A to je taková výzva, prostě, že musíte za, myslím, že asi 48 hodin naprogramovat hru na nějaký téma. A vychází z toho hrozně úžasné věci. Hrál jsem hnedka tu první věc, hnedka jedničku, Super Dimensional, a to je úplně něco přesně pro mě. Jo, taková je puzzlovka. Nebudu vám prozrazovat, jak to funguje. Podívejte se na to. Je to výborný. Jo, fakt to doporučuju. A takže to jsem dělal. Potom jsem si dneska odevřel Minecraft server a zjistil jsem, že tam... To je prostě, to je to, co mě hrozně baví na tom, když nehrajete jenom single player. Jo. Že to prostě zapnete a tam jsou nějaký změny. Já jsem přišel prostě a tam stojí nějaký schodiště, a tam nějaký ploty, ale to koukám, co se dělo. A pořád, aha, Veronika byla online.
a postavila tady věci. To je prostě jak duch, jo, když toho člověka nepotkáte, tak je prostě, když tam mění věci. Úplně jenom, cože? Co se děje? Prostě jsem byl vystrašený chvilku, jakože mi tam zmizely věci a pak jsem objevil nějakou čestku novou a takhle. Říkám, aha, tak Veronika hrála, tak to je v pořádku. Potom byl včera dotaz, já jsem si vypnul kameru. Potom byl včera dotaz, jestli nechci natočit něco o Ukrajině. Ne, nechci natočit něco o Ukrajině. Prosím vás, já jsem rád, že vás zajímá můj názor na věci, ale zrovna na politiku se mě neptejte, protože já se o politiku snažím moc nezajímat, nebo to není správná fráze. O politiku by se měl zajímat každý, aspoň trochu. Ale myslím, že je tady spousta lidí, co se v tom vyzná víc. Já bych si o tom musel něco přečíst a mě to nebaví, upřímně. Nejsem zastánce toho, že by se člověk měl orientovat úplně ve všem. Prostě já si myslím, že stačí, když se prostě orientujete v tom, v čem se orientujete. A věřím, že je to situace nějakým způsobem podstatná a já si o ní někdy něco zjistím, ale nevím. Jsou věci, o kterých prostě nemám náladu se zrovna informovat. Netvrdím, a zase jako o nich aspoň ale neprohlašuju věci, co nejsou pravda. Že jo? Já se prostě tomu tématu vyhýbám. Pokud vás to zajímá, můžete si něco přečíst. Možná se koukněte, jestli Martin Rota k tomu něco nevydal. Já jsem se nekoukal, ale je to možný. On je takovej, že si rád tyhle věci naopak zjišťuje. Takže doporučuji jeho jako informační zdroj. On se v tom orientuje výrazně víc. V podstatě ve všem se orientuje výrazně víc. Že jo? To je prostě on. A mě tadyhle začal hrát Minecraft do bedníček. Takže jestli chcete takovýhle názory, možná běžte k němu. Já s politiku zrovna moc nepreferuju. A tak, já jsem to prostě zapomněl, jsem vám něco říct. Tak mi to celý mi to vypadlo. A jo, a líbilo se mi, že Čas na čaj je populárnější než moje let's play na Policeman Time. Což je možná proto, že jako když moc dlouho nevychází, tak to pak lidi přestanou sledovat. Ale jsem rád, že Čas na čaj je jako tak populární pořad, jak je. Je tak jako, trošku mě to těší. Ačkoliv je to taky jako, že jo, taky celkem nekonvenční. Žádný střihy a takhle a tak podobně. Tak jsem z toho byl rád, že když to porovnávám ty své věci, tak jak si vzájemně stojí. Přišlo mi to zajímavé. Jo, a taky jsem dneska čet úžasnou věc. Na Redditu jsou writing prompts, což je nějaký subreddit, to vám taky zkusím dát dolů. Já si tady dopsal poznámky, jo, co vám musím napsat dolů. Takže Ludunder, writing prompts. A někdo tam zadal, že jakože návrh na příběh krátkej, dítě, nebo prostě týpek, vyzve smrt, protože jak můžete, jakože se vždycky říká příbězí, že můžete vyzvat smrt na nějakou hru, když vyhrajete, tak vás tak neumřete, že jo? Tak vyzve smrt na souboj v Call of Duty, prostě na no-scope killy. Prostě, že musíte, předpokládám, že to je, že musíte zabít lidi snajperkou bez použití hledáčku. Prostě je to úžasný, co tam lidi pod tím vytvářejí. Vznikají tam krásné věci, krásné příběhy. Některé jsou dokonce i dojemný, některé jsou vyloženě jenom vtipný. A určitě vám to doporučuju, abyste se na to koukli. A to je asi všechno. Vzhledem k tomu, že tohle je Patreon díl, tak samozřejmě nakonec ještě musím znovu připomenout, že tohle je Patreon hlek a můžete na něm být. A Patreon odkazy jsou úplně všude, ať už jsou v popisku dole, nebo jsou na kanále nahoře. A můžete si tam jít přečíst, jak jsem to se jí napsal anglicky, protože česká diakritika tam blbla. A to jsem tam nakreslil za příšerný věci. A můžete mi tam přispět 20 korun, jen tak, protože je to legrace. Já se s váma rozloučím do někdy příště, což se pokusím, aby nebylo zítra, protože víme, jak to dopadá, když dělám časy na čaj moc často, že pak se na to nekoukáte. A já hlavně pak nemám co říkat, ale já myslím, že ani zítra nebudu mít čas. Ani čaj. A do té doby, nezapomeňte, že Čas na čaj není tady. Ale pokud přispějete 20, tak budete vědět, co v tom hrnku normálně bývá. Protože tam je takový special video na konci. Ani tady, tady jenom voda. Mně se začíná bolet v krku, když moc mluvím. Ani tady
tyhle misce, ve kterých bylo mysli, co jsem dostal od maminky k narozeninám. Obrovskou pixlu, prostě plnou domácího mysli, úplně úžasný. Ani tady, prosím vás, tohle jsou Tesco ořechy, které si nekupujte, jsou hnusný. Jo, nedá se to skoro jíst. Ano, tady mi už tady prostě leží asi týden, furt nevyhodil. Je to odporný, protože to není v tom těstě, co jsem myslel, že to bude. Tak vypadá trochu. Je to prostě hnusný, přestali snad, mám pocit prodávat ty moje, už mají jenom ty z chili, já jsem tak naštvaný. Takže ani tam ne. A to je proto. Je čas na čaj. Kde? Tady. V srdci. Vždycky s vámi. A bude tam i do, já nevím, střekecu a čtvrkecu a pákecu a sokecu a nekecu. Což si všechno zabírám copyrightem, až budu chtít někdy dělat takovýto pořad. Všechny ty jsou ostatní. Pokud si může nechat a ty, ale všechny ty ostatní si beru já, nárokuju si je a jsou moje od teď. Tady to oficiálně to vyhlašuju. Tak jo. Zas někdy. Čau.